Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20a, strana 12, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, vymaluj a napiš. Přečteme si první slovní úlohu. Bára koupí jeden červený tulipán a jeden žlutý tulipán. Kolik? Korun, jí nákup stojí. Tak, spočítej, musíme se podívat do obchodu, kolik ty tulipány stojí. Červený tulipán, červený tulipán, 11 korun, 11 prázdných koleček v znázornění. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 10 oddělím desítku 11 červený tulipán máme žlutý tulipán žlutý tulipán 8 korun tak 1 2 3 4 5 6 7 8 plných koleček spočítej. Takže k tomuto znázornění jaký příklad? 11 prázdných, 11 a k tomu 8 plných plus 8 rovná se 19. Máme spočítáno, vymaluj, jdeme do peněženek. No tak, 19 jedno korun, nebude žádný problém, ale ta druhá peněženka, to by mohlo být zajímavější. Takže jak složím 19? Určitě si vezmu 10 korun. 5 korun, ta už mám 15. 17 s 2 korunou a ještě 2 korunu a mám 19. Tak, a ještě mám dodělat, dopsat odpověď. Takže jaká byla otázka? Kolik korun jí nákup stojí? Odpovídám. Báru stojí nákup 19 korun a máme vypočítanou první slovní úlohu.